Znáte písničku Měla babka čtyři jabka, no a dědoušek jich měl ještě méně a já se obávám, abychom jednou vůbec třeba neměli jabka žádná, protože se vůči těm našim pěstitelům, kteří se moc snaží, nechováme úplně nejlépe. Vítejte u potravin z domoviny. Všechno vysvětlím velmi sofistikovaně. Odmocnina z jablka krát půl hrušky, to celé na osmou minus jedna mrkev plus dvě cibule děleno a rajčetem bez chuti se rovná, no nesmysl. Někdy se mi totiž zdá, že se říkají složité nesmysly, vysvětlující proč, co a jak je tak a ne jinak a málo kdo sám od sebe začne pátrat, proč by tomu nemohlo být jinak a náhle zjistí, použije-li selský rozum, že za složitými argumenty se schovávají jednoduché skutečnosti. Tedy, myslím si, že někomu se v Evropské unii moc hodí, aby naši vynikající pěstitelé ovoce a zeleniny postupně snižovali produkci a tím pádem se trh uvolňoval mnohdy méně kvalitnímu dovozu. Avšak proslulému tím, jak skvěle zboží vyhlíží, ale když nadsadím, protože mi takové přirovnání nejvíce připadá demonstrativní, vzpomenu si na pohádku, v níž se děvenka zakousla do nádherného jablka, načež se otrávila. Opakuji, je to nadsázka, ale mnoho z nás dobře ví, jak jsme v rámci světa a Evropy tady u nás opatrní na užívání chemie, jak mají zaplať Bůh naši zemědělci a pěstitelé nastavené přísné potravinářské normy, které chrání ekologii a zdraví, jak nejednoho, co mu to není jedno, doslova otráví fakt, že jsme zemí vhodnou pro pěstování třeba právě jablek a my jich sem kvanta dovážíme odinut a zatěžujeme planetu převážením nejen jablek, ale i dalšího ovoce a také zeleniny po světě sem a tam. Na místě je selský rozum už jen proto, že podporováním českých producentů potravin podporujeme každý sám sebe, včetně domácí ekonomiky a jejich nepodporování se nám negativně vrátí jako bumerang. Jaká fakta vypovídají o skutečném stavu věcí? Je potřeba říct, že porovnání, jak se daří oboru, nebo ty ukazatele jsou v tom, jestli se obor rozvíjí, co do objemu nebo do výměry, anebo naopak se snižuje tato výměra a objem produkovaného ovoce. V České republice v roce 89 jsme měli 24 000 hektarů ovocných sadů. V dnešní době máme necelých 14 000 hektarů, je předpoklad za minulý a letošní rok, že to klesne ještě zhruba o 2 000 hektarů. Tím odpovídám na otázku, jak se daří tomuto oboru. Je to především přístupem a podporou státu tohoto odvětví, kde samozřejmě jednak investičním podporám, ale jsou to i věci jako, kde jedna věc je vyrobit ovoce, druhá věc je prodat ovoce. A samozřejmě většina ovoce se prodává v obchodních sítích, to znamená v řetězcích, kde samozřejmě farmářské ceny dneska dosahují v nejlepším případě nějakých 16-17 korun a v nejvyšším případě toto je prodáváno v této síti za 40 až 44 korun. Ten rozdíl samozřejmě je ve prospěch řetězců. Co má jisté český pěstitel? Má jistou dřinu. Co máme jisté my, spotřebitelé? Máme jistou kvalitu českého ovoce. No ale co mi bedna nebere, to je fakt, že cena od českého pěstitele je nějaká a následně, když se ovoce dostane na trh, u obchodníků výrazně vzroste. Dokonce i díky systému zapůjčování bedýnek na ono ovoce. Společnost, která poskytuje tyhle ty přepravky, do kterých my musíme povinně plnit, jiné nejsou připuštěny na řetězce, si inkasuje tato společnost kolem 2 korun za 1 kilogram tohoto dodaného buď ovoce nebo zeleniny na jeden řetězec. Každý chce vydělat, nikdo ne prodělat, ale co se dá dělat, když obchodník sice vydělá, ale pěstitel prodělá? V různých zemích se pěstitelé dotují. Umí tam asi do 5 počítat. Ne, nechci u nás nikomu nic vyčítat, ale lidové rčení říká, nemíchejme jablka a hrušky dohromady, což přeložím jako nemlžme a problém pojmenujme a pak ho řešme.
Tenhle chlap vede respektovanou pěstitelskou firmu, rozumí tomu, má tým profíků, investují, dřou a já je obdivuji, že neříkají když za součtem pěstitelských snah nachází se mínus a přesto dál za skvělým českým pěstitelstvím jdou. Nejvyšší výměra byla asi kolem 300 hektarů ovocných sadů. Momentálně už obhospodaříme jenom 200 hektarů sadů a pokud ta podpora nedojde od státu, tak samozřejmě ta výměra se bude snižovat. Myslím si, že český spotřebitel by měl ocenit toho českého pěstitele a tím ho může nejvíce podpořit, pokud nakoupí to české zboží. Vidíme to i v dnešní době, kdy tohoto problému koronavirusu, kdy se spousta zboží už nedostala na pult a čeští dodavatelé dodávají pořád. Takže myslím si, že musíme i tady mluvit o určité míře soběstačnosti, kdy bohužel u ovoce a zelenina je to jenom 30%, což si myslím, že je hodně málo a mělo by se to změnit někde k 80%. Věřím tomu, že v tomto státě zvítězí zdravý rozum a bude se podporovat tuzemská produkce tak, aby se podpořila tuzemská výroba a samozřejmě, aby jsme spotřebovali ovoce, které je pod kontrolou veřejnosti, pod kontrolou českého státu. V Česku ubývá plocha pro pěstování ovoce. Ocitly se na šikmé ploše v tomto kontextu některé jeho druhy? Bohužel ano, například broskvoně, rybízy, ty po letošním roce téměř broskvoně už zanikly a rybízy myslím si po letošním roce, že už bude úplný minimum pěstitelů, takže to jsou dvě plodiny, které jednoznačně se snižují ty výměry. A celkově, jak jsem říkal, tak vypadá to, že budeme na 12 tisících v letošním roce hektarů ovocných sadů. Zakousnout se do zdravého jablka je radost. Ale aby ta radost byla na místě, tak to jablko musí být skutečně zdravé i po stránce užívání účinných látek. Při naší poslední návštěvě jsme se setkali v sadech a zmínili jsme systém integrované produkce. To znamená, je to pěstitelský systém v České republice na dobrovolné bázi a v něm se používají pouze selektivní přípravky, které jsou šetrné k životnímu prostředí i k necílovým organismům. A samozřejmě vzhledem i k ekonomice, tak jak si v České republice stojíme, tak se řadíme mezi evropskými státy k zemím, které mají spotřebu pesticidních látek jednu z nejnižších v Evropě. My jsme země, která se nachází v centru Evropy, to znamená, jsou země, třeba Polsko, které je severně od nás, hraje v tom roli tedy nástup vegetace a vůbec délka vegetačního období. Samozřejmě v tom hraje roli i třeba velikost pěstování nebo rozlohy těch sadů. K evropským velmocím pěstování ovoce dneska patří Polsko, Německo, Itálie. Když se podíváme na ten graf, tak vidíme, že všechny tyto země jsou před námi v celkové spotřebě pesticidních látek. Systém integrované produkce nebo integrovaného pěstování, to uvidíme na následujícím grafu, znamená, že v tomto systému čeští ovocnáři například používají 41% látek na přírodní bázi, které jsou schváleny pro ekologické zemědělství. Když na mě udělá HAF odborný graf, dovím se, že v rámci České republiky od roku 2013 je klesající tendence spotřeby množství účinných látek na hektar. V systému SISPO je nejen společnost Úsovsko dobrovolně. SISPO je systém integrovaného pěstování ovoce a je to dobrovolný systém, je to ochranná známka České republiky a je to systém, který je propracovaný na základě pečlivého monitoringu škodlivých organismů a cílených aplikací na tyto organismy. Zároveň se ovocnář vlastně dobrovolně zavázal k tomu, že kde to bude možné a kdy to bude možné, bude používat za prvé ekologické přípravky a za další třeba máme možnosti dneska již třeba používání dravých roztočů, to znamená přirozených predátorů,
nebo v případě třeba obalečů metoda matení. To znamená, to je aplikace látky, kterou obaleči přirozeně vylučují. Ta je v takových kapslích umístěna do sadu, to znamená, je tam velké množství této látky a ta způsobuje, že nedochází vlastně k oplodnění samičky a kladení vajíček a následně líhnutí larev, které poškozují ovoce. To znamená, že tato aplikace je jakoby bez použití chemické látky. Strašně rád bych se nadechl, ale to bych si musel sundat roušku. To teď nemohu. A co by rádi udělali čeští pěstitelé? Také by se rádi nadechli v rámci své činnosti. No a kdo jim k tomu může pomoct? No přece stát. My jsme nyní v období utváření společné zemědělské politiky Evropské unie. To znamená, že nyní se tvoří podmínky, společné podmínky pro společný trh pro následující pětileté období. A samozřejmě klíčovou roli v tom sehrává český stát. My ovocnáři, tak pro nás i vzhledem k té ekonomické situaci, jaká tady poslední roky nastává, jsme samozřejmě pod vlivem v prvé řadě počasí, za druhé tedy zákazníkem a vůbec problém odbytu a prodeje našich výpěstků. A nejvíce nám tedy pomůže samozřejmě podpora protikrizových opatření, stabilizace příjmů, zajištění potravinové bezpečnosti. To znamená, my se dnes setkáváme v tomto těžkém období se situacemi, na které jsme nebyli zvyklí, protože společný trh fungoval bez větších problémů. Dneska vidíme, že jednotlivé státy si v krizových dobách hájí především své vlastní zájmy a pro ostatní státy pouští pouze své přebytky nebo věci, které si mohou dovolit. Člověk je náladový jako počasí. Někdy se člověk s člověkem dohodne, jindy ne. Ale s čím se nedohodnete nikdy a jen odevzdaně čekáte, jak to dopadne, tak to je právě ono počasí. Jedním z největších problémů jsou klimatické změny. To znamená, že stát by měl investičně podporovat technická opatření, které ochrání ovoce právě proti těmto klimatickým změnám. V posledních letech nás každý rok de facto potkává nějaký výkyv. To znamená, ať už je to v podobě sucha, krup, mrazů. To znamená, že budování, v prvé řadě by měla být větší podpora pro budování závlahových systémů, protimrazových opatření, protikroupových systémů. Dalším aspektem je potom zajištění samozřejmě dostatečné produkce a v případě tomuto hrubému nebo silnému výkyvu se dá zabránit například třeba fondem nepojistitelných rizik a možnosti čerpání a stabilizace příjmu výrobců a pěstitelů v těchto dobách. I když primárním a základním pilířem musí být zajištění kvalitní produkce. Koloběh života pěstitele, to je činorodá rotace zkušeností práce a prodeje. Aby ale fungovala tahle rotace ku prospěchu, může pomoct dotace. Jednoduchá a vstřícná, aby u pěstitelů sklidila ovace. Dotace se vždycky poskytují za určitých podmínek. Myslím si, že pro vylepšení situace a zlepšení situace by bylo dobré zařadit dotace mezi nedaňové příjmy, to znamená, aby se tento příjem nebyl zahrnut do příjmu subjektu a nebyly z něho potom následně placeny daně. Potraviny po zeměkouli převážíme sem a tam. Proč bychom neměli umět říct stop uhlíkovým stopám? Ovoce a zelenina se samozřejmě v Evropě přepravuje na velké vzdálenosti. Myslím si, že státy a hlavně tedy státy západní Evropy mluví o snížení uhlíkové stopy. V tom případě mi potom nedává logiku, aby ovocem jedného pásma, které je možné v České republice vypěstovat, se sem dováželo z destinací vzdálených tisíce kilometrů napříč Evropou. Určitě by bylo vhodné, kdyby třeba součástí etikety nebo respektive nějaké prezentace
v supermarketu Vysačky prodejní byla ukázka nebo zaznamenání uhlíkové stopy, to znamená, jakou vzdálenost to ovoce, případně i obal musel absolvovat, než se dostal na pult k zákazníkovi. Dovážet ovoce mírného pásma z Itálie do České republiky nebo ze Španělska do České republiky, tak si myslím, že to je velká uhlíková stopa a velká ekologická zátěž. Český pěstitel ovoce a zeleniny pěstuje ovoce a zeleninu s láskou. A nám zbývá, co zbývá, měli bychom. My zase pěstovat lásku k němu. Mějte se hezky a nashledanou.